to na skoro nejdelší divák u Hima. Všechno bylo naprosto v pořádku a Eliška s tím byla maximálně spokojená, nemusíte se vůbec bát. Bohužel to vyšlo tak, že se sešly dvě akce najednou, manželka ví, jakou šanci Honza měl a že se takováhle šance neodmítá a chtěla ho podpořit. Já on tak jako, hele. Naopak, hele, mně to přijde, a to říkám prostě z pohledu streamera. A já vím, co pro mě znamená, když mě partnerka řekne, Denisa řekne, lásko, já vím, že o víkendu vychází nový Resident Evil. Já vím, jak se na to těšíš. Já to budu hrát taky. Já zůstanu doma, anebo se to zahraju u tebe na PlayStationu na televizi a ty si to prostě ostreamuj. Já vím, jak se na to těšíš. Já vím, co to prostě pro mě znamená, mít takovouhle partnerku. A tady to máš akorát hozený na jako ještě zásadnější událost. Jo. Si opravdu, ty vole, žena řekne, kurva, jak si tu svatbu odstreamuj, protože já vím, co to pro tebe znamená a jaká šance to prostě.